Když za bloky Kian jde? Já půjdu do prosvětlený. Tam máš? Už je vpravo, za... Běžím mu tam. Jsou u dodávky. Jdem Teda pro jsou do tam baráku. u tebe. Prosvětlená, zabil mě, reflex boj prosvětlený. Jde dopředu. Jo, Ještě, dobře. máš Kempí tam toho kempí druhýho. prosvětlený. Bacha na ty záda, furt nejde dopředu, furt tam kempí. Teď jde Beru si dopředu. pravou. Prosvětlená, Čekám na něj. prosvětlená, možná mám půjde dozad. Čekám bacha na to. něj. Klid? Jo, sorry, já jsem si to říkal žildě. Yeah, I spotted an enemy soldier. Over. Utek zpátky. Záda Hildo jsem dostal. Tam od tebe, no. Nahoře asi. Kian, běhli tam Jsi asi tady tobě. vzal? Jo, mám tady, jo, vyběhli se mě zpátky, no. Máš ho? Tam jsou dva? Mám jednoho. Jo, Tady je v tom baráku, si myslím, tady v M-kom, tomhle vraťte se na baráku. M-kom. Jo, je tady nade Tvůj mnou. barák, tvůj Já ho barák. zabiju ho. Plantuje! Ježíš, tam jsou stejně resply, tam jsou dva, zabili mě. On měl spam protection, ty vole, co to bylo? Vesněte ho. Na tam M-komu byl jeden a nahoře, naspavnovali nahoře na se tam. M-komu. Ale on měl spam protection, ty vole, to se Je nepochopil. minus, je vedle M-komu. Ej, No, co tam, tak pojďte. Kian jde, tam už nikdo není. Rašněte to tam. Je vedle M-komu. A M-komu je mrtvej, jde běží napřed, Vajky. Vle. Nalevo je Musíme jeden, defuzovat, nalevo ale. je. Defuzu, kryjte mě. Ty vole. Ty Všechny. vole, skoro jsem to měl. No ty vole. Špatně jsem se narodila. Hej, to, já jsem nevěděl, že když se na někoho spavne, že máš taky spam protection, ty vole, když se nehýbeš. Nemáš. Já jsem do ní začal střílet a má. Musí být, já jsem taky někdy do někoho střílela a Ty nešla zabít. vole. Tak to jsem posral, to je moje chyba. Už je nás ty vole. Už jde? Je zatím na středu. Já jdu na M-kom. My jsme se ani narodili, tyjo. Tak rychle, ne? No, sem jdu. No. Tak pryč. Tak to byla na motor, Ale jak já jsem prostě fakt nevěděl, že je skočil a spam okamžitě protection. střílel, ty. už to měl vyčeknutý. Ty tam jsou. Ty tam jsou. Jdu jim záda. Dva mám. No dva máme, ale tam je to třetí ještě, ten šel doprava úplně. Možná. Našel. No tři tam byli. 3 jste zabili. Jo? Aby nám nešel fakt tady zezat, nebo tam nemůže, tam může vlézt k nám RS. Levá, 3 nebo 2. Jde minus. Střed. On nechcípne nebo co, ty vole? No, dva tam byli. Na tom středu. No, nikdo nehlídal střed, jo. 2 šli středem a 2 jsou vzadu v Tři jsou tunelu. na tom středu, UM komu dva, A jdou tunelem 2 nebo několik. jsou tři Plantuje. plantují. Soldier, over. Ještě jeden tam je. Ty úplně nalevo. Se trochu. Počkej, já jsem tady seklej, vole. Oh my god. To jsi tomu pomohl, vole. Jdou levou, možná půjdou vzadu do tunelu. Počkej. Jo, dobrý. Jeden jde vpravo a 2 šli dozadu do tunelu asi. Ale on mě zabil, hulo, zas. Já nikoho nedávám, zas jde levou. Mě dal taky ten hulo. Jdou tou levou.
jsou minus v tunelu. Resuj si tam, Hildo. Jdu na tebe. Nebo možná půjde pravou. Jeden je Jdu na pravou. Tarkvilovou baráku, na střeše. Mám ho. Jo, minus. Kdyby jenom jeden, dva tam jsou a jdou dopředu oba, ještě jeden. Ty vole! Ještě jeden tam je. On na něj Ještě střílí, jeden, ale ještě bacha. jeden. Minus. Hej, nedáváme, nevím. Sorry. Co? Se musí spolu. To je 2-1. Levá a střed. Běžel do tunelu. Do tunelu běžel. M-kom. Proběhl středem. A ještě jeden. Reflex Void. To Dva jeden tam životy je, má. no. Běží tam u popelnice. Tarkville, u popelnice ti tam leží. Já Ležel ho- na tom rohu na té Jo, už ho popelnici. vidím, je tam. Mám mě Jo, ještě jsem někdo to střídat viděla tam. záda, ty vole.